tak se k tomu blahopřání všem Anastázím mohu jedině přidat všechno nejlepší, ale pojďme už na zprávy, na ně nejvyšší čas. Tragická dopravní nehoda se stala večer na dálnici D11. Řidič dodávky vjel mimo krajnici, kde se několikrát převrátil přes střechu. Sám vyvázl se středně těžkými zraněními. Jeho spolujezdec ale nehodu nepřežil. Příležitost dělá zloděje. Na to doplatil majitel luxusních hodinek, který si je jen na chvilku položila na stůl v jedné kanceláři v centru Prahy. Hodinky za více než 700 tisíc korun okamžitě zmizely. Pozorně se dívejte, třeba možného pachatele na záběrech průmyslové kamery poznáte. Každoroční valnou hromadu olejářské společnosti BP provázely v Londýně protesty. Demonstrantům vadí, že firma, jejíž zničený vrt před rokem zdevastoval část Mexického zálivu, pomalu vyplácí kompenzace postiženým obyvatelům. Malé podniky a rybáři na pobřeží tak čelí existenčním problémům. Tolik zprávy, snídaně sice dnes máme výjezdní, takže zbytek naší partie v Českých Budějovicích. Nicméně o přehled tisku nepřijdete, Petr Říbel tam na mě mává novinami, je prý úplně připraven, zakleknut v startovacích blocích, tak si to nenechte ujít, já vám k tomu přeji krásné ráno.